Ladies and gentlemen, welcome. Já vás vítám u druhé epizody u naše série Juráškovy historky. Dneska si povíme něco, jaký já, neboli Juráček, se dostal poprvé k alkoholu, nebo první setkání s alkoholem poprvé, když jsem se opil a tak podobně. Tak v 11. mě dávali už naši třeba ochutnat pivo trošičku nebo tak, ale to mě nikdy moc nelezlo. Radši jsem se vždycky dal třeba vinej střík. Vinej střík to je vždycky, že si dáte třeba poděbratku citron. Nedělám reklamu na poděbratku, nikdo mě nezaplatil. Dáte si prostě poděbratku citron, k tomu nalijete půlku vína, jedna ku jedný, prostě poděbratka citron, víno, bílé nejlepší, třeba červené se hodí ke kofole a pijete vínej střík, nepijete samotný víno, pijete vínej střík. Ho! Jsem prostě dobrý. Každopádně jo, to jsem píval na začátku, později jsem se rozhodl trošičku opepřít svůj alkoholový život. A třeba zkoušeli takový ty méně tvrdší alkoholy, jako jsou třeba likéry vaječný, nebo třeba višňovka, jo? Protože domácí višňovka, ona není moc alkoholu a tam je maximálně 10%, jo? Já taky je to dost, ale tak malý panáček v mých letech mě zas tak moc nic neudělá. Každopádně, pak jsem se rozhodl, že v 15 letech si vydám na rozlučku s... ne se svobodou, ještě jsem se neženil. Rozlučku s základní školou. A tam teda byla příležitost, abych se opil. Jo, opil. Jenže Juráškovi to prostě nedalo. A jasně, neopil jsem se. Zaprvé důvod byl tak, že jsem svou maminku měl rád natolik, že jsem jí sliboval, že nebudu pít. Kecal jsem. Stejně jak jsem si dal všechny druhý alkohol, ochutnal jsem každou chuť, co tam byla, jestli to byl zelená, myslivec a tak podobně. Protože maminka mi hodně zakazovala a zakazuje dodnes alkohol. Zatímco otec, ten je na to úplně jinak, ten prostě říká, hej, je mu 18, ví, co má dělat, proč ho pořád jako do něčeho spát, nebo proč mu něco vysvětlovat. Ano, to je fakt dobrý nápad. Každopádně jo. Přišel jsem na tu rozličku, pohodička, ochutnal jsem teda, jak jsem řekl všechno. Myslel jsem, že se to rozjede dál, že v tu chvíli tam přijeli takový chlapci, co mají auto s modrým majákem, jo. Tak se to ukončilo a vlastně ani jsme se s kamošama moc neopili. Rozlučka skončila skoro dřív, než začala a nic moc, no. Každopádně pak přišla střední škola a tam už to šlo o něčem úplně jiným, protože tam už se jede jiná liga, že ano. Tam máte akcie, velké akce a já každý rok chodím na jednu akci a na tu akci, co chodím každý rok, jsem šel ten rok, co jsem byl na prváku poprvé. V prváku, co jsem byl, tak jsem šel poprvé, abyste to pochopili. A šel jsem tam teda. A samozřejmě maminka mi zase říkala, prosím tě, nepij. Nepij, Juráčku, nepij. Jestli se, co když se opiješ, přeženeš to, spaneš někam do škarpy, flákneš se do hlavy a vykrvácíš, nebo já bych se utrápila. No, takže mě psychicky týrala tím, že když budu moc pít, takže chcípnu. Chci říct, umřu, fuj, chcípnout se neříká. No, takže jsem byl docela psychicky týrané tím. Ale nakonec jsem stejně tam šel a bohužel jsem neuposlechl maminku a opravdu jsem to přehnal, ale Jurášek bacha na to, Jurášek byl vychytal. Tam stál alkohol, panák velký, asi tak zhruba pade, jo? Jo, zhruba, jo, jak ty normálně stojí velké padák, někdy je to pade, někdy třeba 30, ale podle toho, co to je, jo, ale prostě padák třeba vodky nebo rumu, myslím, že stojí pade, jo, takže panák tam tak. No a že Jurášek byl vychytralý, on na svoji první kalbu, na svoji první parbu, nešel platit alkohol ke stánku, ale on si ho koupil v supermarketu ve slevě, vzal dvě flašky rumu, bílej a originál a v mikině schovaný to pronesl rovnou na tu pařbu a tam to tam vyžral půlku flašky od každého a šel k zemi, usnul na stole, spál na lavičce
Plisí rukav a za chvilku ho odváželi dom o rodiče, protože sám by si nezavolal ani tísňovou linku. Tak to skončilo, že jsem ani moc tak výprasy nedostal, druhý den jsem dostal řížeček s bramborama, i když jsem ho teda nesnědl, protože jsem si za prvé držel hlavu, aby mě nespadla do talíře, protože jsem byl úplně mimo. No a celý den jsem druhý den prospal, no, dá se říct, no. Než jsem se pozítří nějak dostal ven, ale dobrý. Pak teda byla další chlastačka, pak jsme už pořádali takový jenom menší, že jsme vždycky došli ke kamošovi, tam jsme trochu ochutnali něco, co měli ve sklípku a dávali jsme si třeba nějaký challenge jenom z prdele, aby jsme se mohli nažrat zadarmo. No, pak si pamatuju na akci, ta byla nějak nedávno, že jsem šel oslavovat do vinného sklípku, kde bylo jenom víno, bílé, růžové, takové. Myslím, že i šampáňo trochu tam měli na oslavu, že jo, narozenin. A tak jsem, tak jasně, z vína se asi tak moc jako neopijete, ale opijete. Mně se to povedlo, prostě jsem vypil 4 žbány nějakého toho vína. Jako to byly, takže 4 litry vína asi zhruba, protože to byly litrovky, no. Zhruba. A to bylo červený, až červený je na prd, protože z toho vás hrozně bolí hlava. A taky jsem to pocítil druhý den. Nemohl jsem jít na brigádu, protože se mě bolela hlava, tříštila, měl jsem tam mokrý ručník a stejně mě to vůbec nepomohlo. Byl jsem jako prostě při drogách úplně vytuhlej. Jo, zase jsem dostal řížeček s bramborama, řízeček, ale bohužel zase jsem ho skoro nesnědl, protože jsem prostě se nemohl dostat k talíři a nějak ruce mi ani moc nefungovaly, protože mě hrozně ta hlava bolela, že jsem nevěděl, co mám dělat. Každopádně, jestli si pamatuješ ještě nějaký fakt, když jsem byl na mol, no. Ani moc, no. Pamatuju si ještě, když jsme byli na večírku jednoho nejmenovaného rodinného kamaráda, tak tam jsme fakt byli a tam jsme si dávali nějaký alkoholický energiáky, protože to byl energiák, který měl v sobě alkohol, takže to byl něco jak spojení rumu a energiáku, takže jsme ho vychlastali tam s kamošem flašku a pak jsme, když jsme šli dom, tak já jsem našel. Já jsem jako nevím, jestli jsem to ukradl nebo ne, ale prostě jsem pak doma vedle sebe našel pekáč okousaných kostí. Asi jsem sebou vzal pekáč prostě kostí a šel jsem dom. A borec, co šel se mnou, tak se mnou zároveň hráli jsme tam hru, takže paráda, jo. Sice jsme byli nalitý, jo, ale o co ne. Každopádně jo, to by bylo asi pro ně všechno z dnešních Juráškových historiek. Možná toho mám ještě dost, ale nemůžem všechno stihnout naraz. Každopádně příště bychom si trochu pomluvili o drogách a o kouření, protože to nějak ladí dohromady. A já se budu těšit do dalšího dílu, to bylo pro naše vše. Pokud se vám to líbilo, určitě dejte like, odběr a hlavně hezký komentář. A hrozně, hrozně vám chci poděkovat, že mě poslední dobou hrozně podporujete. U každého videa, co natočím, není skoro žádný dislike. Hlavně je tam hodně lajků, třeba 4-5, což je dost dobrý, protože jsem rád, že se vám to video samotné líbilo a z té samotné série, jak z Dying Light, tu Far Cry 4 se vám líbí, nebo když natočím obsah z minihry, z A-Fame, nebo třeba někde jinde, tak se vám to hrozně líbí a já za to děkuju a podporujte dál a možná skolíme i tu 400. What? Já jsem flákl do stola a on. Ho, já jsem čarovný. A každopádně mohl bych si trochu cvaknout, protože když jsem teď viděl poslední díl Prostřena, s panem Karlem, co má doma slepicu, i když má alergii na peří. OK, budu muset si dát víc jenom než jednu flašku. Jdu to testnout, tak jo. Jdeme na flašku.